She suck my soul, she done like ash gush. Chuj, tohle. Pryč chce. Sráč se srn, ty vole. She suck my soul, she don't like ash, kaš. Přímo před tím, před tou... Reklama. Vole, kdy mají říct, vole, kdo teda jde domů. Mrt, vole. A to je jako Robinsonu ohře, já jsem to nepochopil. No, něco podobného. No, mě to zatím přijde úplně stejný. Kmenová rada. Kmenová rada, no. A Robinson posledně taky uváděl Novotný, ne? Myslím. Jo, je to čůrák. Jo, zmrt, vole. Zaprodaný. Jo, chcípni mrtko jedna. Jo, no, vole, píčo, vole, zdechla. Stará. No, není staré, jo. Jak jsem připojit k tobě? To nejde. Já jsem se to vymazal, abych jsem přepol kousky, tak počkej. Počkej. Ty vole, pan domácí 999, to je zase v lobby, ty krávo. Kokot malej, PŠH je. PŠH je borec, vole. Public. Join party. Žit party. Bára. Bere. Minimalty jede. Hulí tebe. Co tebe. Mě teda fakt ne. Ježiš, to jsem viděl. Co to je za zapto? Já nevím. Za kreativ. Můj? Ne, tady tam vole mapa jako. Kámo. Highlights. Combat. Heil Hitler. Sláva Hitlerovi, asi ne. A proč edituješ schodníky? Proč? Řekni mi to. Proč? Je fakt čůrák, co mě říct, já ho podříznu taky, vole, zítra. Co? Co děláš? Na co čekáš, dědo prdele? Máš depresi. Máš depresi, dědka. To je zasprání tady. Jako AKčko jenom prostě. Jo, AK. Jakože Azurit Kingdom. Jakoby, já jsem rozený BMW jezdnec, významný ve svém městě, čej na krku za 200. Čekaj, jen se tady potřebuji vyřešit. To pořeš, mrtko. Mně je špatně.
Dobrý, odpovídal jsem na snap. Komu? Jebra. Co? Ibrahimovičovi. Cože? Ibrahimovičovi. To je ta Klára, potom se tří. Co jsi opovídal? Že přibylo vám možná, vole, to. Bude odcházet od nás ze třídy. To by mě zajímalo teda proč. Kvůli tobě, vole, zase, že jo? No, možná. No jasně, vole, kvůli tobě. Teď ji dostanu? Tak ne. To je moje, aha. Teď ji dostanu dozad? Ne? Ne, ne. Ale jsem spadl omylem. Já vím, ale. Ježíš, kam skáčeš, vole, vždycky tak debilní strana. Kurva, tam je to byla fialová, já na tuču vidím tady sekundu. Co děláš? Ježíš, kam se stavíš? Nikam. Jsem to dělal dvě devadesátky. Já už asi jdu. Klára? Tak jedem, vole. Hop. Hop a teď. Víc jsem udělal jednu devadesátku. Klid! To byl hit? No to jo, vole. Tady to byl hit, vole. Tady to byl, tady to byl taky hit, vole. Pojď ty zmrde. Ja, pojď ty zmrde. Ne, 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 já spadl, dobrý. Ne, kámo, tak tohleto. Jdem dolů, jdem dolů, jdem dolů. Hej, co? Ty vole, ty jsi ještě o jednu dál. Točí dozad. Cože? Kurva, jsem tam dal ty střechy, vole. Píče, vole, jak se tam otočí, jsem zády.
Ale má se už
Jedna. Ty vole. Co se stalo? Sra na to, na jaký vole vyjebaný typičo, jak se to jmenuje, vole. Survivor. Hello, mate. Drop the mic. Hey.
Odsud chce pryč. Auto, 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 auto. Hello, man. How are you? Hello, how are you? I'm under the water. Please help me. Tady to je moje, hop, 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 já to vrču si dveře, hop, hop, 363. Edit, edit, reset, edit, edit, reset, edit, edit na druhou stranu, otočím, skrčím, Kde jsi? Kde jsi? Podvod, podvod, podvod. Jaký podvod, vole? Ten takový podvod. My high ground now. Jo, to jo, vole. A zavřem. Ty vole, ty jsi čurák. Jo, jsem utek, blbečku, dementní zasraný čuráku. My high ground now. Ježíš, tak když edituju. Jo, vole, to jo. Skýt krčíš dozad? Kámo! Ty jsi jak... jak nevím co... jak Pavel. Jak pijavice, vole. Prošel vším možným! Přestaň, jsi jak kautský, kámo! Nejsem. Děláš kautskýmu a děláš to samý, ty vole. Zmrde. Nedělám. Kámo! Hello, please help me. I'm under the water. Do píče. Nejde mi to dneska. Jaký ne, vole. Zraněnej. Jaký, mě bolí hrozně zápěstí. No, to je ale... to ti... Au! To nevadí, ale... Kolik máš? Bacha na to, Míšo.
Kdo skočil do zadu? Ne? Cože? Kámo, tady to je fake. Ty vole. No. Where are you, brother? Já tamhle vidím stopy. Pozor. Ty jsi čurák. Pojď ty zmrde. Ty sráči. Cože? Kámo, tak tohle byl sráči. No to jo, vole. Jsi dal pode mě přímo. Ne. Jo, vole. Jsi to viděl na vlastní oči. Jsi čurák, viď? Ne. Hej, co, ale tohle ne! Jestli mi trefíš levo, tak tě zabiju, vole. Ne, cože? Cože? Kolik jsi na HP, ty kundo? Málo. Tam byl nějaký ty, tam nějaký shrine byl v tom. Tam byl nějaký podvod. Nějaký shieldeček tam byl podle mě. Ne, aj. Ani jeden shield jsem si nedal, ty jak mě ty doklipnu. Prostě byla trefená hlava. Postří, já to klipnu, čekej. Já ti věřím, vole. A dobrý, mám 8 kilů. Kde seš, vole? Píče, ty vole, mrdám na to. Já ho skurvil. Čekáš na hovno, vole, zasraný vrtky! Mě to nerozbilo, to zdaj do píči starý. Nech tě! Ty vole, jsem posral. Do píči! Vole, to nejde, proti tobě hrát. Jestli mě chytíš, tak si debil. Já spadnu vždycky při téhle střelbě prostě. Skočíš do zhodu. Co mi nechtěl? Ty vole, zasraná zeď. Mazej, jo. Kamus! Aha, já nemám přebyto. Ježiš! Dobrý. Já jsem profat. Úplně. Děláš si piču, vole, zasraná zeď.
Tady ty švindluješ nějak. Vás jsem zase posral, ty vole. Ty já jsem se posral teď. Ne! Ne, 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 ne. My high ground now. Ne, ty vole. Azar, vole. Podovat, podovat. Ne, tady já jich vole. Karta se obrací teď. Už jo, no, poslední dobou. To se mnou nedostaví. Zóna. Lesí. Tady. Co je tady, vole? Nahoře, už se stane tobě. Kde jako, vole? Píči, to rozbíjíš dole. Co děláš tamhle? Ty negře. Pěkně hackuješ, vole. Ty čuráku! Co to udělal s těma schodama? Jdi do píče už tady s tím. Ty vole, já tady můžu se něco udělat, ale je to vždycky skurven. Nic s tím nedělej, to je nejlepší. Ou, oh, bacha. Musím spadnout dolů. Na, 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 musím tě jako zabít. Ty jsi negr, já nejkam nejdu. No, tak já že to... Tak těsně hlavu pod tím, takhle budu mít. Tak. Ty si za mnou stavíš, tak si nebude. Ne, to ničím. A někdo poskakoval, vrátě tam, vole. A je, poskakoval. To zničíš, vole. Ale kde jsi zase? Já prostě nevidím. Vidíš mě? No, jsi tam nahoře. Ty jsi nade mnou? Ne. To nejde, jsi v limitu. Tamhle jsi! Nejdu na tebou dolů. Nikdy jsem sám, nikdy nevím co s tím. Kámo, hacker nade mnou, jak můžeš bejt nade mnou, když jsi byl... Používáš hacky. Jsi na to čekat, ne, já to nepůjdu. Na to čekáš! Smrt zasranej, zasranej čůrák. Hej! Pusni, vole. Hej, ale... Uhni. Ty procházíš úplně vším. Zase. Čuráků negerský. Jsi mi prošel úplně třikrát teď. Ne. Ty jo, kde seš? Já to slyším, vole.
Kam se stavíš, vole, nade mě, ty debile? Ha, ne, ty mám tě trefa, nám přebyto. Mám? To už jsem nevystřelil. Že... Nechce, aby mě to zabilo. Jak to může být tvoje, vole? Ty jsi zas... Svo... Ne, vole, dej tam to! Vole, do prdele! To je fakt nefér. Protože ty tam furt takhle čekáš, já nemám co s tím dělat. No vole, prostě... Negr. Tak mě tam nechýt, vole, když se chceš fajtit, kámo. Kámo, já mi... Zasraj nohy, vole. Proč mi musím bez nejsky? Přes zadní. Ne. Ježiš, on to teď rytne. Kámo, hej, jsem tě trefil. Za 90, co to je, vole, za kolik, vole. Mě zabít, vole. Kolik ti zbylo, vole, málo. Málo. Jsi shieldoval totiž. Ne, neshieldoval. Já ho sebe shieldoval asi se dvakrát, vole. Já ho sebe shieldy nemám, vole. Ty jsi dvakrát se shieldoval, ne? Nemám sebe shieldy. Dvakrát se shieldoval, kámo. Nemám shieldy u sebe. Jsi pěkná mrtka, vole. Kámo. Kde seš? Hledám ti tady aspoň. Nevím, tady někde běhám, ale... Ježiš. Říkáš někde předtím. Já ti chtěl říct jenom, že jsi tak nejde byl. Jo? Mhm. Stav! Stav! Hej, takhle co to je za dlouhou dobu? Stoj! Nedupím po těch kytkách čuráků. Negr, vole, staví furt jak ty, vole, debil. No jasně, vole. No jasně, vole. Dokud to nebude moje ta střička, kam v životě nevlezu, vole. Hajdem. No, je třeba do prdele, jsem nad tebou. Proč je mi, jsem tam měl budovu? Takže... A 46, krásně. Ne, kurva. To se čeká nahoře a spadne si ke mně, jasný. Dej mu to tam, ano. Kurva, zase na druhou stranu, dobrý. Hej, jak jsem to mohl takhle tam dát? Dík, přede mě. Kdyby jsi to nepostavil, tak jsem spadl teď. To nechci. Pojď, skoč tam. Hej. Nazdár! Pojď. Ježiš, čekač. Co, vole? Kurva, kde seš? Do píči, jak máš ty smlatomový skiny, tak prostě nevidím, vole. Ty ještě tady, no, půjde mnou, vole. Já
já si ho změním. Asi na, na negra úplný asi. Ty pro mě jdu cupitá. Ty se měníš? Jo. Ten, který chceš vzít, ale. Kámo, proč mi to nejde vylíst? Kolečko. To nejde. Píči. Do píči zase nám stavba, vole. Další. Tady do píči, vole. Dobrý. Co prosím? Aha, já měl ping. Mně se to seklo. Ničeho nic. Já jsem střílel přímo do tebe, ty jsi měl hlavu. Ničeho nic. Ani se na mě nemířil. Já už tě vidím, už tě vidím. Pičo, tady jsou stavby. Ty pičo, tady taky. Ty pičo, tady taky. Nekře! Kamo, jak jsi nějaký kautský, aby jsi mi ničil? Já jsem byl na stejného levelu, jsem to udělal. Jenom udělal schválně. Levelu? Zara! Ježiš. Nebyl. Já jsem jen trefit. Ty vole, koko, ty ale nejmo. Vyšilduj se. Čekač. Aha. Hohohoho. Hej, tady to měl být hit, jasnej hit. Ha, jasnej hit. Jasnej, ale ten je úplně jasnej. Ježiš. Běž pryč! Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, pohoda. Jestli tohle poseru, tak to vypínám, já jsem chtěl jako říct. Takže jako... Hej, ty jsi za fakt shield, jsi zmrt. Tak pojď. Pojď dolů. No já už jsem nula. No tak pojď za mnou. Vyskoč zpátky na to. Ježiš, ten se drží nade mnou jak čurák. Co to je? Já myslím, že budeš třeba hned jako na tím a ty si ve, ty jsi čtyva 690 tak nade mnou, co to jako je, vole. Ty tam let na tebou, vole. Ty vole, co kecáš, byl jsi tak tak tohle to mrdám jako, sorry, ale tohle to, co je tady za gempláš jako. Nestavím ho teďka. Má tam sluníčko. Má tam sluníčko, nevidím. Fakt nevidím. Jsi až prkl, dobrý. Fuck you. Fuck you. Fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Já se dostat na tebe kurva už jednou. To ještě nevím. No, a teď si to udržím. Ale pokud ti to zničím. Jestli to zničím. Hit! Tě vidím ve stínu, skoč dolů. Dolů? Tak jak je na místě, ty zmrde.
takhle zastavím, já jsem do té střížky ani se jako neběžel, až jsem vidět. Ty vole. Ej, tak ale stůj už. Se nemůžu dovolit, stát. Koho by to bavilo, tohleto? Kámo, já věděl, že tam půjdeš, že jsem debil prostě. No, jsem v píči, vole, nestavím, protože jsem čůrák. Ne, prostě. Mrdě, proč jsi stejným směrem? Negr. Je, já mi zastavil. Jo. Ty se mám zdechlo. Ne! A co se staví? 890, že negr. Cože? Pak jsem v píči. Konec. Game over. Konec. A jsem měl víc posrat, prostě. Kámo, ale oni mě tak 6x trefit, vole, jenže prostě to nejde, vole. Ty píčo. Sračka. Zasraná, vole, zachcená. Co měl vyhrát tohleto? Tak budeš tady vyhrát. Protože prostě máš štěstí, vole. Ne, to je skill. Ne, tady to nebyl skill, ale jsi měl akorát štěstí, vole, že jsem tě netrefil prostě. Tak dáme to na YouTube asi. Jsi to až na YouTube?